Takže ahoj, já vás zdravím ze Střižovického vrchu, čili ze Střižáku. Dneska je fakt super počasí, úplně parádní sluníčko, teplo, ty barvy toho podzimu jsou úplně super. A tak jsem se nechtěl válet a vyjel jsem znovu na kolo a chtěl bych tady pojezdit nějaký ty překážky a ukázat vám ještě, co jsem tady objevil. Tady na Střižáku je taková airlina, tadyhle vlastně na ní stojím. Nádhera. Takže krása. Takže se mějte fajn a zas příště.